Vážená poroto, drazí posluchači, můj projekt nese název Model strojového učení zaměřený na klasifikaci politického zabarvení textu a nachází se na rozhraní dvou jedních oborů. Jedním z nich je strojové učení, konkrétně disciplína, která se nazývá zpracování přirozeného jazyka. V tomto případě jde o analýzu textu. Druhým oborem je tradiční sociologie či politologie. Úloha, která tyto obory spojuje, spočívá v tom, že u některých textů dává smysl se ptát a určovat, jaké politické názory či ideologie podporují. Ve své práci používám termín politické zabarvení a tím mám na mysli spektrum levice, střed, pravice. Před touto úlohou však stojí ještě předřazený problém, který nazývám klasifikace političnosti. Političnost je binární třída, která udává, zda text vůbec je či není o politice. Proč je nutné se tím zabývat? Protože když modelu, který má určit politické zabarvení, dáme na vstup text, který o politice vůbec nepojednává, nemá klasifikace vlastně žádný smysl a výstup modelu je nedefinovaný. Řešením je vstupní texty právě na základě političnosti filtrovat. Touto filtrací se zatím žádná existující vědecká studie nezabývala. Autoři dosud vždy počítali s tím, že všechna vstupní data zkrátka jsou a budou o politice. Jedná se tedy o jeden z přínosů, který do vědeckého prostoru svou prací přináším. Tím se dostávám k tomu, že úloha politického zabarvení již byla v minulosti předmětem výzkumu. Já jsem provedl rešerši těchto prací a všechny relevantní jsem přečetl. Zjistil jsem, že trpí určitým nedostatkem, nebo spíše omezením. Každá z nich se totiž zabývá pouze jedním typem textů. Jedna studie trénuje model čistě na novinových článcích a jiná zase jenom na příspěvcích ze sociálních sítí. Nikdo si dosud nedal tu práci shromáždit veškerá dostupná data pro natrénování univerzálního modelu. Hypotézou, kterou jsem na začátku formuloval, je, že modely natrénované na jediném typu dat nelze přenést na jiné typy, aniž by značně klesla jejich úspěšnost. Tuto hypotézu jsem se rozhodl ověřit 3 experimenty. Nejdřív jsem však potřeboval data. Prohledal jsem několik internetových repozitářů a shromáždil veškeré datové sady s příslušnými politickými značkami. Na úlohu politického zabarvení jich existuje dostatek. Jedná se zejména o novinové články, příspěvky ze sociálních sítí a krátké politologické výroky. Nicméně na političnost existují pouze 2 sady s explicitním štítkem. A ty navíc obsahují jen omezený rozsah témat a jsou příliš malé pro trénink modelu. Z tohoto důvodu jsem vyhledal rozmanité textové sady a o tuto binární značku jsem je rozšířil. Některé z nich jsou typicky nepolitické, jako například recenze nebo přepisy každodenních dialogů. Jiné jsou rozděleny podle témat, například novinové články v rubrikách. Tato jednotlivá témata jsem prozkoumal a buď zařadil do jedné ze 2 tříd, anebo, pokud nebyly jednoznačné, zcela vyřadil, abych do dat nevnášel šum. Veškeré sady pro politické zabarvení jsem navíc označil jako politické. Sjednocením všech těchto sad jsem vytvořil první veřejně dostupnou sadu pro klasifikaci političnosti o této velikosti a kvalitě. Obsah všech datových sad jsem prozkoumal, abych získal povědomí o jejich charakteristikách. Zjistil jsem, jakými metodami byly označkovány a prověřil jsem, že značky skutečně odpovídají. Navíc jsem změřil velikosti průniků mezi každými 2 sadami, tedy kolik duplicitních záznamů je obsaženo v obou z nich. Jedná se totiž o faktor silně ovlivňující důvěryhodnost výsledků následných měření. K datům je ještě důležité poznamenat, že jsou všechna v angličtině a v kontextu politiky USA, jelikož jiné zdroje v podstatě nejsou dostupné. Co se týče modelů, všechny existující i moje natrénované jsou založeny na technologii Transformer, což je architektura neuronových sítí specializovaná na zpracování textu. Konkrétně modely vychází z předtrénovaných obecných jazykových modelů, jako je BERT a jeho odnože Roberta a Deberta. Jejich výstupem jsou tzv. Embeddingy. To jsou vektorové reprezentace vstupních textů, na nichž lze natrénovat vlastní klasifikační vrstvu neuronů, které již odpovídají jednotlivým třídám. Jakmile jsem shromáždil data a předzpracoval je do jednotného formátu,
mohl jsem postoupit k experimentaci. První část představovala otestování všech existujících modelů na všech dostupných datových sadách. Z výsledků plyne, že úspěšnost všech těchto modelů skutečně klesá na typech dat, které nebyly přítomny v jejich trénovací sadě. Což odpovídá mojí hypotéze. Nejlepší model na političnost i přesto dosahuje průměrné úspěšnosti přes 90% a proto jsem se dále zaměřil zejména na klasifikaci politického zabarvení, která úpadkem přesnosti trpí velmi výrazně. Ve druhém experimentu jsem natrénoval vlastní prototypní modely. Každý model byl natrénován na jedné z datových sad a následně na všech sadách otestován. To je v podstatě stejný způsob, jaký zvolili autoři existujících prací. V nichž také trénovali model na jediné datové sadě a tím pádem jediném druhu textu. Výsledky evaluací mých prototypních modelů ukazují, že na tomto známém typu dat je poměrně snadné dosáhnout vysokých úspěšností. A to i s malým trénovacím vzorkem. Na ostatních datových sadách však modely drasticky selhávají. To znovu podporuje hypotézu. Třetí experiment je postaven obráceně. Modely byly natrénovány na všech dostupných datových sadách, kromě jediné vynechané. Následné měření přineslo výsledky podobné předchozím dvěma. Přestože byl model během tréninku vystaven většímu množství rozmanitých druhů textu, pokles úspěšnosti na vynechané datové sadě je stále signifikantní. Všechny provedené experimenty potvrdily mou hypotézu. S tím jsem se ale nespokojil a dal jsem si za cíl tento nepříznivý jev překonat. Za tímto účelem jsem optimalizoval trénovací konfiguraci posledního zmíněného experimentu. Zvětšil jsem trénovací vzorek na 10 000 záznamů vybraných z každé datové sady. A ve výsledku měla tedy celá sjednocená trénovací sada velikost 100 000 textů. Jako validační vzorek jsem zvolil pouze onu jedinou vynechanou sadu, což znamená, že trénování bylo optimalizováno tak, aby byl model schopen dobře generalizovat na neznámých typech textu. Mým předpokladem je, že použití totožné konfigurace pro pozdější trénink modelu na všech dostupných datových sadách vyústí v univerzální model, který zvládne kvalitně klasifikovat i budoucí různorodé texty. Nad touto konfigurací jsem provedl vyhledávání optimální sady hyperparametrů v definovaných rozmezích. Použitím nejlepší nalezené trénovací konfigurace vznikly modely, které v úspěšnosti na neznámém typu dat překonávají všechny existující. Následně jsem se stejnými hyperparametry natrénoval model na všech dostupných sadách. Ten dosahuje nové state of the art přesnosti v klasifikaci politického zabarvení na všech nazbíraných typech dat. Pro demonstraci fungování modelu jsem vyvinul také jednoduchou webovou aplikaci. Vstupní text je nejprve z libovolného jazyka přeložen do angličtiny pomocí API překladače DeepL. Aplikace detekuje, když je vstupní text nepolitický a neprovede klasifikaci politického zabarvení. Tu lze sice vynutit, v tomto případě je však její výsledek arbitrární. U textů detekovaných jako politické se klasifikace zabarvení provede ihned. Ve své práci sestavuji obsáhlý souhrn dostupných dat a modelů pro klasifikaci politického zabarvení a političnosti. Rozsáhlými experimenty potvrzuji stanovenou hypotézu a optimalizačními technikami vylepšuji schopnost modelů generalizovat na neznámých typech textu. Těmito přínosy posouvám výzkum v této vědecké doméně o krok dál. Děkuji za vaši pozornost.